Ten je co? Tef, co to tam? Čus, šuveríka, a dneska šuveríku z dalšího Minecraftu a lidi, dneska tady máme další pokračování z naší Escape série. Dneska, jak můžete si teda všimnout, momentálně jsme se teďko objevili nevím kde, ale nicméně teda náš stroj času nás mu teďko portnul do nějaký úplně zase nový dimenze a jsme úplně totálně někde jinde, protože minule jsme byli teda v Egyptě, pokud si to dobře pamatujete, a dneska bychom teda měli asi nejspíš být nevím v jaký dimenzi, možná už konečně se dostáváme pomalu jistě do krásné přítomnosti, takže uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě, pokud se vám ale videjko bude líbit, nezapomeňte hodit like, když to bude přes nějakých 800 lajků, tak to by to bylo fakt parádní. Ale lidi, nemusíme to vrhnout, nejsme. Samozřejmě, že můžete si všimnout, že tady máme teda konečně zase naše věci, se kterými teď neustále jako cestujeme. Máme tady náš oštěp z doby kamenný, máme tady nějaký ten, nějaký to zařízení, který nám dovoluje prostě komunikovat úplně totálně se všema různýma lidma, ať už mluví, jak mluví, no chápem se. A samozřejmě tady máme taky i náš Staff of Guidance, co jsme dostali minule od toho faraona. Zároveň tady máme dokonce i takový malý robotka, který jsem si teda přejmenoval na Maki, protože prostě můžu si ho přejmenovat, takže jo, Maki s náma konečně už taky cestuje, jo, tak parádička. No a my se budeme teda kouknout, co tady teda se teda reálně děje. Mě by to celkem normálně zajímalo, co se tady teda fakt jako děje, protože vypadá, že jsme teda jako spíš jak nějaký. Wow, máme nějaká láva, ty krásovek. Vypadá to tady docela jako hodně hustě. Máme tady dokonce už nějakou možná moderní cestu, nebo na tehdejší dobu možná moderní, co si budem. No ale prostě máme tady už konečně cestu, takže konečně už tady ta dimenze umí dělat silnice, což je dobrý, že možná už tady budou auta. Tak pojďme se kouknout teda dál. Mám tady dokonce i nějakou včeličku. Oh, to je hustý. Ale. Máme tady teda, koukám, povoz s koněm. Dobře, Roman Gar. Kámo, my jsme se dostali do římské civilizace, to se dělá jak země srandu. On mi říká, že prej, co to sakra máme na sobě. No, můj normální klasický skin, teda nevím. A prej, že jako vypadáme jako strašně vošklivě, nebo jako, že máme na sobě prostě fakt jako divný hadry, tak bychom teda měli jet do města s ním. A máme mu nasednout tady na ten vozík, on nás tam prej dopraví. Takže máme tady nějakého římského vojáka. Cože? Lidi. Mám blbej dojem, že jsem asi nejspíš prostě tu mapu rozbil. Vypadá to, že jsem to fakt normálně rozbil. No, viděli jste teda sami, že my jsme se teda momentálně teda ocitli teďko v nějakém vězení. Nicméně my jsme teda tam pravým tlačičkem klikli právě na ten vůz a on ten vůz se připoutal k nám. Je to trošku jaký divný, že já jsem byl vlastně tím koněm, místo toho abych jako spíš právě seděl v tom. No to je jedno, nebudem to takhle řešit. Nicméně, co nám to tady teda reálně psali. Jak jasně, máte, já jsme se objevili v nějakém vězení a oni mi tady říkali, že prej jako máme teda zaujmout císaře, takže mám takový blbej dojem, že se asi nejspíš objevíme v nějakým antickém koloseu a že budeme asi nejspíš bojovat proti nějakým jiným příšerám, abychom teda zaujali císaře a jo, císař pak udělá jakože takhle a pak je špatně, zabijte ho. Takže budeme možná bojovat, jako to bude celkem zajímavý. Nicméně dokonce jsme teda přišli o náš oštěp teda z doby kamenný, což teda není moc dobrý. Čau kámo, jak se tady máš? Takže týpek nás teda pustil a máme se tam teda vydat, jo, takže na to celkem zvědavej a měli bychom teda odsud nějak teda jak utéct, jo. Já jsem si ještě teda kouknout, jestli náhodou v těch cách se jako něco třeba nenachází, jestli bychom tady třeba nemohli něco si jen tak sebrat, vypadá to, že asi ne, což je celkem škoda, jestli tady mám mapmakera, špare chudák, toho tady uvěznili na hodně dlouho, že tady takhle úplně chcípnul, je, yeah, a tady je docela i víc, že dokonce jim odpadávají i ty kosti, no tak to je docela špatný, no radši půjdeme asi za tím císařem, aby jsme takhle nedopadli jako oni, takže kámo, můžu otevřít ty dveře, mě by to celkem jakože zajímalo, jak mám otevřít dveře, protože mně přijde, že jako otevřít dveře tam jako nejdou. Máme prej najít nějaký button na to, abychom se dostali z tohohle dungeonu. Můžeš mi sakra říct, kde mám najít nějaký button. Fakt jako sorry, nevím, kde mám sebrat button, takže možná bude fakt v některých z těch místností a musím ho tím pádem někde asi tady takhle jako sehnat. Lidi, dobře, nechci říkat, jako musím říct, že jsem to tady prohledával docela dlouho. A ten button je tady. Já jsem si toho fakt nemá celou dobu nevšiml, že tam je to vykouslý a můžete tam takhle do toho zajít. Takže to má celkem čumem, že jsem si toho fakt celou dobu nevšiml. Nicméně otevřeli se nám dveře, ještě nám tady něco říká. Takže máme prohledat nějaký tady jejich nějakých šatlavy, nebo prostě chápeme se prostě nějaký jejich místnosti. Máme získat teda nějaký gír, jo, abychom teda nebyli jen tak prostě jako nahý a abychom prostě nějak obstáli v tom zápasu. No nicméně máme tady nějaký gear, pojď mi prosím tě řekni, že tady něco na nás zůstalo. Jasně, máme tady teda čepici, to je jediný, co si teda na sebe můžu mu dát. Tady máme teda furt neustále všude nějaký, jablíčko.
takže jablíčka si vezmeme aspoň takhle, díky bohu, aspoň máme teda nějaký jídlo. Štít tady máme a ten si můžeme samozřejmě dát takhle tady sem. Dobrý by bylo, kdyby tady ten scepter nebo Staff of Guidance dělal nějaký ječko dobrý útoky, tak by to bylo hodně dobrý, ale pochybuju, že jo. Hele, meč, super, máme Steel Sword, skvělý. Ještě něco najdem, mám tady samozřejmě kalhoty a tady chestplate, ještě jenom botičky a máme to vyřešený, že jo. Hele, OK, mám tady dokonce sekeru obří, tak to se celkem hodí, ale počkej, tady možná něco. Dobře, iluminát. Proč mě přijde celou dobu jako ty ilumináti nás chtějí dostat, protože všude, kam jsme teď skoro zašli, všude byli ilumináti. Takže je to docela zajímavý. Hele, všechny bodičky jsou tady, já jsem úplně byl slapej, ty kráso. OK, kolik dává damage? 9 akadatek damage a 1,65, jasně. Tak asi budeme používat tohleto. Jsme tady, dobrý den, King Pertinax. Dobře, zajímavý jméno, Pertinax. A máme teda utkat tady s těma třema týpkama. Takže jdeme teda do těch třech týpků. Jdeme je krásně porazit. Ty krásně, nechci říkat, jako docela dost mi dávají hity, jo. Takže tohoto ještě jako bude celkem zajímavý. Já si možná spíš asi vezmu meč, protože s mečem to bude možná i jednodušší. Uvidíme, jak to dopadne. Hele, jeden je mrtvej, to je hlavní, jo. Jeden mrtvej, to se mi celkem i líbí, že jeden už takhle jako hned chcípnul, hned druhý. OK, ještě třetí, jo, pojď. A super, takže všichni máme mrtví. Now that's impressive. Let's see how you handle with mighty grizzly bear. To si děláš srandu, že tady máme grizzly medvěda, který jde proti mě. To si děláš legraci, ne? Kámo, jak ho mám porazit? Já se k němu skoro nemůžu dostat, hebčkej. Dobrý, takhle, takže budu muset používat teda ten štít, jo. Dobrý, štít doufám, že se mi teda jako nezničí jako hned, jo. Protože pokud se nám zničí, tak jsme celkem v hajzlu, jo. Protože to je jediná možnost, jak můžeme proti tomu medvědovi teda mutat. Go bojovat, máme bojovat, toho máme hotový, jo. Now exciting world guards bring him. Oh, pozor, my se máme teďko dostat za ním. Oh, takže pozor, takže jdeme teda evidentně. Nevím, jestli tohleto je normální, lidi. Dokážete si představit, že by vám tady ničeho nic prostě někdo začal prostě mávat jako rukou, ale ležel by na zemi? Jakože kdyby to vypadá, jako kdyby to tady utíral. Jo, počkej, mu fakt, že jo, kámo, on to tady meje, on to meje, takže, ježišmá, tak to jsou kraviny, to by mi fakt reálně nenapadlo, dobře, takže to bychom teda měli, pojďme se ale mrknout, já tam nemůžu, aha, tak já nic, co se chtěl kouknout do těch jiných místností, že jo. Tak jo, jsme tady a jdeme teda za císařem, jo, císař je teda tady, uvidíme, co za císař nám bude chtít. OK, protože jsme se teda jako tady krásně probojovali, takže jsme jako hodní toho, aby jsme s ním vůbec mluvili. A prej, že má pro nás práci, takže prej, že máme, jak to říct, něco udělat s vulkánem, který teda vybouchnul. Jo, tady si můžete všimnout, že máme nahoře teda ten vulkán a máme ho teda nějak zastavit. Teďko mi tady říkají ty gardi, že teda ta cesta z cobblestoneů je ta nejlepší, ta nejlehčí, co může být. Jenže koukám, že lidi nechci říkat, že tam padají i kameny, no tak to je hodně hustý. Tohle bude ještě hodně zajímavá cestička, takže pojďme se do toho vrhnout, jdeme teda nahoru. Když teda, jako nechci říkat, jako je docela zvláštní, že teda ten císař vybral zrovna mě, přece jenom on má jako takových spoustu lidí, kteří by to teda jako mohli nějak vyřešit, aby ten vulkán jako nějak zastavili. Skvělý, když na nás spadne kámen, tak jsme instantně mrtví. Takže mi neříkejte, že já jsem ten jediný, který by to dokázal dát, ty kráso, to jako mi fakt neříkej. Jako fakt zajímavý, no. My jsme, já si teda budu se dávat pozor na ty kameny. Ne, musím to možná nějak i dokonce vypočítat, ale tak musím to teda nějak skvělý. Nebo mám to prorašovat prostě nějak, já jako fakt nevím, jak to mám teda reálně udělat, abych jsme se tomu kameni nějak vyhli. Máč už na to, proběhnu. Jak si myslím, srandu, už jsem tam byl na konci, kámo. To si fakt dělal. To jsem se jenom dotknul toho kamene, ale už byl na zemi. Jak si tohle to. Dobrý, tak už jsme to dali. Já už jsem si říkal, že, jako, že to není normálně možný. Takže jsme dál. To je hlavní, lidi, jo. To je hlavní. Takže tady projdeme teda tou lávou. Hlavně si musíme dát pozor, aby nás ta láva vůbec jako neštrejchla. To by bylo velmi špatné, kdyby jsme se dotkli té lávy. Se jenom nezvládli bychom úkol, který nám dal samotný římský císař. Chápem se. Takže to by bylo velmi špatné. Nicméně teda jdeme teda stále nahoru a už jsme skoro teda na vrcholu, takže já jsem si, že během pár dobře, OK, už tady po nás jdou dokonce silverfishky, který, ne, on nás chce schodit dolů, to je zmetek, vypadni, dobrý, tam je láve totiž, víte co, takže ona nás prostě ta silverfishka chtěla schodit dolů a jo, hele, ono jich tady bude tím dál tím víc, takže to není moc dobrý. I can see the time machine from, jo, tamhle ten stroj času, nice, to je vlastně tam jako, jak jsme byli předtím, že jo, nicméně, co máme teda udělat tady teda s tím a tím, to by mě teda fakt zajímalo, jak mám teda zastavit tadyhle ten humbuk prostě ohledně toho, tý lávy, jako to mi fakt jako řekni, jak to mám vyřešit, jak to mám zastavit, počkej, co tady něco, co to tady máme?
Kámo, co jsem zase udělal? Nějaký challenge? Great view from up there. Wow. A já, že celou dobu jsem si myslel, že to bude nějaká věc, co jsme teda jako měli asi udělat. Asi jsme se tam teda jako měli dostat. Jako, to bylo hodně zajímavý. Dobře, takže, no, přemýšlím jako co teď, jo. Jako s tou lávou teda jako fakt nevím, jaký máme zastavit. Když vypadá to, že tamhle máme teda nějakou cestu asi nejspíš tady z tohohle vytvořenou. Takže, jo, tady se můžu dostat do samého vulkánu, jasně. Tak pojďme se teda dostat dovnitř. A tady máme nějakou věc. Co to je? Nějaký stone? Jasný. Takže proto tady ten gejzír, já už to chápu, tady mi teďko tady napsal, že prej, že tohoto, co máme jako u sebe, tak to je nějaký teda kámen Volcanic Energized Coal, který můžeme použít na to, abychom teda rychle odsud se odcestovali. No pozor, my můžeme lítat, tak to je cool celkem. Já mi jako řekni, jo, tamhle je teda stroj času. A jasně, můžeme se teda pomalu a jistě dostat prostě tamhle k tomu stroji času. A já jenom se radši rychlosti kouknu. Levitaci mám ještě na 37 sekund, takže si musíme teda pozor, abychom neumřeli. Stačí podle mě, když dopadneme tady do nějaký vody a máme to easy. No a v podstatě tady ten koul dáme jakoby do toho našeho stroje času a měli bychom být úplně totálně schopný, abychom se teda dostali teda zpátky někam do nějaký zase nějaký jiný doby. Já jsem fakt jako ráně zvědavý, kam se dostaneme příště. A nechci jen říkat, trošičku se spíš toho i bojím, jako kam se spíš dostaneme příště. Protože jak to vidíte, tak většinou se dostáváme do dob, kde neustále z nás chtějí dělat nějakého otroka, je to docela šílený, teda, co si budeme. No. Ale tak nevadí, nevadí. Prostě hodíme to tam teda tady do tohohle stroje a uvidíme, co se teda bude dít. Šoupí ho tam. Jo, a sem to mám dát, jasně. Takže šup a zapí to. The end. Until next time, jako vždycky lidi. Takže doufám, že vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího pokračování. Zase ze stroje času. Tak si mějte zatím. Čus.